Čus, Šibrejka, a dneska o Šibrejku z našeho Minecraftu zase Smacky. Čusík. Tady můžete si všimnout, za náma se nám tady spavnula nějaká úplně totálně dost divná lokace a zvlášť, když je noc, tak to úplně totálně, jak kdyby, já nevím, prostě tam něco hoří a úplně totálně to tam vypadá, jak kdyby to byla, já nevím, nějaká posvátná lokace prostě s hřbitovem, takže dneska se tam určitě lidi podíváme. No, to je nějaká taková hezká novinka. By the way, tady máme takovýhle portál do lokace, abychom věděli plus minus, jakoby, co se tady dá všechno reálně dělat. No a co dneska vůbec, co jako budeme jako dělat? Dneska lidi bychom si s Makinou chtěli získat vlastně konečně nějaký ten obsidian, abychom mohli právě třeba konečně dneska jít jako do nédru, protože jsme taky celkem na jednu stranu zvědaví, jak to vlastně ve finále vypadá vlastně v nédru, jestli tam jsou třeba nějaký novinky nebo nejsou, protože to samozřejmě ještě nevíme. A hlavně jsem se koukal k hodně věcem, co bychom si potom do budoucna chtěli prostě stavět, tak potřebujeme třeba nederit. Takže stejně tam do toho musíme. Takže jo, rovnou si prostě uděláme aspoň portál a můžeme když tak s Makinou potom v pozadí krásně těžit. Ale ještě než se do tohohle celkově vrhnem, tak Maky, dneska hned na začátek ti ještě udělám krásný nový meč. Protože já jsem zjistil, že my jsme s Makinou teď byli ještě furt neustále těžit, my jsme získali nějaký ještě diamanty a bla bla bla. A vlastně my jsme tam potkali takového jednoho obřího týpka, takového nějakého golema. A každý z něho jsme dostali takzvaný shard holder a zároveň jsme získali i tenhle ten crystal shard. A vlastně když to dáte do krafťáku, tak automaticky se vám z toho udělá takovýhle krásný meč. Takže budeme mít dneska hned do začátku lidi takovýhle krásný dva meče. A já jsem strašně zvědavej, jestli jsou lepší než diamantový nebo ne. Čuž na ní, Maky? Bohužel. Tam to sam se to neví, tam se to nepíše jako jo, jestli je lepší nebo ne. Nepíše, no, což je hrozná škoda, ale můžeme to poznat třeba i na tom, že v podstatě já nevím, my jsme tady před chvíličkou s Makinou zabíjeli žraloka, anebo máme tady ty utopence. Nechceš to zkusit na něm? Hele, tady mám no, pod sebou. Hele, schválně, pojď sem, utopenče. Ty krása, počkej, ještě jeden útok. Hele, já nevím, mi to přijde, jak kdyby to bylo podobný ironovýmu meči, nebo třeba diamantovýmu, takže vlastně, no, mě přijde, že mu nedávám damage vůbec žádnej, no, tak těžko říct, jako jestli je dobrý nebo ne, no. Hele, ale můžeme mít ten meč jako tady připravený, můžeme to tady mít, jakože v podstatě máme prostě nový meč aspoň, takže aspoň něco, ne? No jo, rozhodně. Rozhodně souhlasím s tím. Než se ale dneska ještě do něčeho pustíme, tak já teda udělám diamantový krumpáč konečně, protože můžeme si ho udělat, jako jsme byli jako nějak ještě těžit před videem. Jenom, Maky, nemáš tyčku? Tyčku máš, jo, tady. Přesně tam. Chápu. Ok, mám teda konečně teda diamantový krumpáč, což je paráda. A já se jenom říkám, jestli náhodou nemám Maky udělat ještě asi nějaký torčky. Mám jich 33 tečko, to je fajn, ne? Jo, já mám 3 a zatím mi to stačí. Chápu, nicméně Makina zjistila jednu krásnou věc. A toto, jak tady máme reprák, tak když na to pravým tlačítkem kliknem. Prostě parádně to začne hrát. Prostě, kdo by tohoto sakra jako nechtěl. Zatím jsme to teda moc jako neposlouchali, protože Makina to hned jako vypla, že no ne, to fakt jako poslouchat nebudem. Takže já se vůbec jako nedivím, takže to můžeme samozřejmě zase znova vypnout. No, nicméně máme Maky docela ještě dost ironu, tak já nám ještě udělám teda i vlastně nějaký armor, ať nejdeme zase takhle polovičně odění. Já mám polovinu armoru, ty máš polovinu armoru. A pak už se konečně vydáme na cestu. Ok, Maky, jsme ready, takže pojďme se do toho instantně vrhnout. Jdeme se pojat na tu spavnutou věc, na to hřbitov. Jo, na to jsem mega zvědavý, jak to bude vypadat. No a pokud se vám lidi samozřejmě bude velký líbit, budeme moc rádi, když dejte like. Mrkněte se, když tak samozřejmě na náš mrcovat popisku videjka, anebo se mrkněte na náš Instagram a hoďte nám tam follow, teda pardon, na můj. No to je jedno. No jsme, jdeme teda tam, máme tamhle tu krásnou obří lokaci. A pokud by celá tahleta lokace vyšla na celý jeden díl, tak si myslím, že bychom klidně mohli do nedru až příště, ale to si myslím, že dneska nevíde, co? Hele, uvidíme, ale co mě teda už teďka přijde strašně fascinující, tak je ten strom. No ty stromy jsou strašně divný, yeah, jako bez agrace. To je jak kdyby to byl... On je tady uvízlý prasátko. A jak je udělaný prase, jako nějaký jiný, nebo? No... Jaha, ježišmarja, chceš ho snad zabít? Ne, chci ho zachránit. Ježišmarja, ty jsi zase tady opatrovnice. Dobře, Maky, je zajímavý, že to je teda udělaný, jak kdyby to byla nějaká halloweenská lokace, ty jo. Ale ty wow. Lanterny, ty berem. Jo, ty určitě jo. Ty jsou hustý, tady jsou dokonce i ty modrý. Jo.
To je cool. Je fakt, já to koukám. Hele, tam je čestka. Jo? Spawner. Kurňa. No, co to je, do prdela? Zombíci! To si děláš srandu? Kecáš! My tady máme zombíky. Takovýhle úplně totálně jinačí. Dobře, já teďko jsem z toho zombíka něco sebral. A nevím, jak se... Nemám to. A jak to, že se to spawnuje, když to ne, když je světlo? Já nevím. Prostě to jsou tu nějaký jiný zombíci a to jsou každý z nich jiný. Všimni si, to je kuchař. Spawner ničím. No dobře. OK, no, tak co už, no. Ale bylo strašně hustý, jak ono to vylejzalo prostě jeden, ze země. A v Česce jsou kola, wheel, nebo nějaký wing, a pak je Ferrari frame. My si dokonce budeme moci udělat asi nejspíš nějaký special auto potom. OK, jinak ve městě taky je spawner, jo? Oh. No tak to bude zajímavý. Tak, Maki, jdeme dovnitř. Ještě kostel. Oh. A tady hustý. Máme spawner tady vzadu. A jsou to taky zombíci, jo. Tak chceš, já mám torčky, jestli jsi to chtěla. Ne, ta torčka nepomohla, já jsem to taky dala na tu torčku, a i tak se to spawnu, teda torčku na torčku. No tak nic, no a co máme tady v Česce? Ale jestli se budeš chtít pomodlit. Ne, to je dobrý, Maki, v pohodě. Prosím tě, našel jsem tady speciální meč. Ten meč se jmenuje Fur Sword, v překladu meč z kůže. Koukni na něj. Vypadá fakt zajímavě, jak je úplně udělaný. Víš, to nevypadá ani jako meč. Jako nevypadá, no. Já jsem hlavně zvědavý, jak velký damage bude dávat. Jinak začíná být, Maki, za chvilku noc, takže bychom to teoreticky mohli znova vidět v noci. Jo, nebo aspoň, aby lidi to viděli, protože my jsme to jo, tady před chvilkou viděli. Jo, ale viděli. To musíme jít trošku dál, jakože aby se to jako bylo tak hezky, že ho vidět. No jasně, ale to je vždycky úplně strašně hezký, tyjo. Je škoda, že tady ještě žádný spawner není, že bychom ty zombíky aspoň... Co je? Nic, já jsem tady, my tady máme díru! Co? Jak to, že tady máme díru, my o tom nevíme. Jak já to mám vědět, že jdeme děura? No tady teda procházím, nenašel jsem tady teda bohužel už teda nic. Ty lucerny si teda vezmem asi nejspíš potom, jo, protože teď to moc jako asi smysl nemá, veď to brát. A je tady uhlí a jsou tady samý malý villagerové, teda zombíci, chápám. Co? Villageri nebo zombíci? A jeden malý, dobrý, už jsem zničila a je tady uhlí. Kámo lidi, my jsme totálně měli problém sehnat uhlí. Jo, to je pravda, vůbec jsme ho nemohli najít a pak já jsem ho našel a mě se zničil krumpáč a já, tak skvělý, no. Tak aspoň, že mám teďko ten diamantový, díky bohu za to, no. Nicméně, nevím kam si šla a jako myslím si, že stejně asi teďko půjdeme pro ten, ježišmarja, pro ten obsidian, ne? Jo, já tady právě beru jenom to uhlí a už jdu taky. Tady je všude voda totiž. Jo, hele, ten meč, mně přijde ten novej meč, že je takovej k ničemu, no, že možná stejně ten diamantový meč si potom stejně uděláme, počkej, ten krystalový meč je možná lepší, no, těžko říct, jako hele, dobrý, ale nikam to tady nevede, je tady prostě jenom voda a vzala jsem vlastně jenom to uhlí, který tam bylo nějak extra důležitý, jinak tady nic moc není, takže pohoda. Dobře, já teďko tady zkouším teda zrovna ty nový meče na Creepera a ty jo, má s Ironovým mečem, dáš Creepera na 3 hity. Teď jsem ji dal asi tak na 6, na 7. Jaj. Takže ty nový meče jsou teda v celku k ničemu. Asi ježiš, si vezmu si zpátky moje starý meče. No nic, my se jdeme teda samozřejmě vyspat, jinak tam lidi v pozadí vidíte teďko ten kostel, ten vypadá prostě nádherně, to vypadá fakt skvěle. A my se vyspíme a půjdeme sehnat konečně nějaký obsidian. Nicméně, teda jako co mě celkem předtím zarazilo, že tam jsme našli teda opravdu nějaký Ferrari frame, nebo co to bylo, tady to. A já nevím, jak mám z toho teda udělat nějaký to auto potom, počkej, schválně. Ferrari, hele, tady nějaký auto. Ferrari. Place Ferrari. A jediný, co potřebujeme, Maki, na to, abychom si mohli udělat Ferrari, je, no, že si musíme udělat motor. Ale problém je, že nevím, jak ho udělat, takže engine, je to tady, engine. O, pozor, na motor potřebujeme železní ingoty, písty a tavící pec. Takže teoreticky příště bychom si mohli udělat i třeba nějaký konečně naše první auta. Tak není to tak těžký, jinak hlásím, že máme tady 4 spawnutý ostrovy. Dobře, tak chceš ještě na ostrovy? Ne, tam je strašně složitý, ne složitý se jako dostat, ale to strašně jako nadlouho. To je no.
Tamhle je nějaká jako pevnost jedna, druhá je pevnost ledová, což upřímně ani ne. A pak je tady pevnost jako asi tam budou zombíci, taky nějaký hráč, jo, a tamhle vzadu je takový to oranžový. Jinak zatím nevidím nic nového spawnutého. Počkej. Tamhle je takový divnej to, ale to je asi jenom kopeček, takový malý, je kočka. Je škoda, že teda nejsou žádný novinky, nicméně já teďko jsem chtěl sebrat nějaký obsidian, který byl tady ve vodě, ale bohužel byly tam samý ty, byly tam samý žraloci a všechno to šlo po mně, takže jsem musel zdrhnout. Jinak v té vesnici tady je průrva, jo, udělaná a chudák villager tady je uvízlej. Dobře mu tak. No nic, Maki, já si teda udělám asi nejspíš momentálně teda nějaký kýbl a možná, no počkej, my tady kýbl máme, vezmu si do ní vodu a udělám to tak, že potom si udělám dole teda samozřejmě teda nějaký obsidian a nějakou zkusím teda natěžit. Tak já konečně jsem teda našel nějakou lávu, tady u nějaký tý průrvy, takže já to tady hezky poleju vodou, nádhera. Rovnou si teďko vytáhnu svůj krumpáč, jedinej, který máme, protože víc diamantů opravdu jsme nenašli. A nějak to teda vykopu, Maki, nevíš, kolik potřebujeme takhle těch obsidianů? 12. Asi pár nejsem 15. Vůbec jistý. Já typuju. Doma máme 4, takže když jich vezmeš 10, tak se vůbec nic nebude nic. Tak svém 3 dole, 2 na vejšku, na každý straně. Počkej, 3 dole? No, 3 dole. 4 dole, sorry, 4 dole. Já bych tam dal 2, dobře, ale okej. Okay. No dobře, tak 2 dole, 2 po stranách, nebo 3. Ne, to 3. Jsou 3 po stranách. Tam jsou 3, no tak počítej, Vogo, ne, tak máš 10. Já už jsem to měl dávno spočítaný, já jsem ti v tom nechtěl nechat. No dobře, tak jich mám 6 a 4 máš doma. Dobrá. Nový kostel, nová struktura je nový kostel. Počkej, to by toho se co spavnulo? Jo, nový kostel, máme tady 2 kostely vedle sebe. Aha. Já vezmu čestky a mizím. Jo, já jsem šel za tebou. Páni, já jdu chci zkusit ten ironový meč právě na ty zombíky. Ježiši, tady je malá dýka. Fakt? Schválně já vylezu ven, tady by měly být někde ty zombíci. Tady je spavner, tady je druhý spavner, čágo zombíku. Počkej, už máte policajt, Maki. Kurňa, dobře. A tady mám propeller, jasně, chopper frame, Maki. A, kurňa, nějaký nemocniční ten týpek. Možná budeme si moci udělat svoji vlastní motorku. Okej, okay, klidně tady nech, nezabije, dobrý v ceku. Jo, asi tady hezky žijou, viď? Jo, jo. Já jsem tady udělala lávku tady přes tuhletu naší jeříčku se žralokama, tak aby jsme do ní nepadali, že aby nás nezabíjeli, tak tady mám stonovou klasickou nebo kabostonovou cestu. To, jo. Nicméně, já už mám dostatek teda obsidianu na to, abychom si teda mohli udělat nějaký teda portál do nédru, takže jestli chceš, už klidně můžeme ho někde tady postavit. Dobrá, tak, ale určitě bych ho udělala dál od nás a vcelku by se mi to líbilo tady, aby jsme na něj hezky viděli, jo. Tady, dobře, takhle, tak tady na pláži. Ok, tak vykopej prosím tě 2 díry, jenom. Dobře. Tak, a já to tam hezky vměstnám, dobře, počkej, takhle. Dobře, tak. Tak a nahoře akorát potřebuji bloky, mám problém. A potřebuji zapalovat. No jeden blok stačí. Ale ne takhle. Já, myslím, že máš bloky jako na vystavění. Jenom takhle, no stačí. Jeden a druhej. Tak já jdu udělat zapalovač. Dobře, makina už běží úplně jak o závod, takže dej to tam. Oh, tak jdem se kouknout rovnou ještě. Já ti to ježí vygeneruju. No. Dobře, no, les tam. Au! Můžeš. Co je? Co je? Je tady takový pavoučí oko. Jsme zrovna v biomu, takový ten červený biom s těma skvělýma stromama. A mám, je bacha, někde je tady gást. A tamhle čum, ty vole. Tam nějaký, co to tam bylo? Ještěr. Já nevím, musím to zabít. Ježišmarja, budí oči. Ty jsou otravný jak sviň. Ježiš, tamhle dole jsou nějaký dinosauři. No tak to dopadne. Lidi, jak to říct? Já si myslím, že prohledávání nédru bude až příště, protože dneska jsme zaprvé prohledávali teda hlavně teda hřbitov. A jak tak na to koukám, tak nédr nám ukazuje úplně totálně z brusu nový věci. Už minimálně jenom tím, že tady tamhle dole nějaký šílený ještěr a těch ještěrů je tady habaděj. Takže máme se rozhodně na co těšit. Konečně jsem zabil to voko podělaný, Maki. Ah, bože můj. No, radši se tady schováme. No lidi, doufám, že vám video líbilo. Pokud jo, dej like. My se uvidíme až příště. A zatím se mějte. Čus. Čus.